No, a jak to máš se smlouvou v NHL ty, ty? Já mám ještě smlouvu na další dva roky, takže mm -hmm. mám relativně klid, ale uh, samozřejmě ty, ty jednání probíhají dost, dostatečně dopředu. Takže ne, že bych teďka něco řešil, ale uh, během následující sezóny už určitě uh, se bude řešit, co, co bude následovat. Potom. Že by tam byl nějaký přestup, že už teďka byly spekulace, že by si mohl přestoupit. Už teďka byly spekulace, ale to jsou během toho přestupového období vždycky nebo u těch hráčů. A jsou to věci, co se dostanou až k tobě? Uh, nebo to jsou, jde jenom u manažera, uh, za agenta? No úplně detailně, že bych věděl, o co jde většinou, hmm. tak uh, to nevím, pokud už teda nejde do finálního jednání, ale většinou tohle řeším ani ne s manažerem, ale se svým agentem, který mě hmm. informuje o tom, že se tohle děje. Jo, ať jsem nachystaný na jakoukoliv variantu, ale ve výsledku mě taky on sám není schopný říct v některé fázi, že zrovna teďka se děje tohle za těchto podmínek a bude to tehdy a tehdy. To prostě většinou se řeší až do posledního dne toho přestupového období. A máš tam to finální slovo ty, že třeba byla spekulace, že půjdeš do LA a ty by si mohl říct, ne, tam nechci prostě. Bohužel ne, tam vůbec <laughs> jako... Tam, tam já, že bych si diktal podmínky, to jako neexistuje. Tam vyloženě záleží na těch klubech, jak se mezi sebou domluví a mě to pak jenom oznámí jako hotovou věc. A víceméně já kdybych s tím jako nesouhlasil, tak hmm. víceméně oni samozřejmě už mají na mě různé páky přes smlouvu a já víceméně jsem pro ně uh, jako, jako zboží. Jo, takže si prostě vyjednáváš tu smlouvu, pak ten plát. Tak. Jo, takže my jsme jako uh, velký obchod pro ně a, a oni si nás přehazují jenom jako horký brambor, když tak řeknu. No. Když jsi říkal, že máš smlouvu ještě na dva roky, <coughs> příští rok je mistrovství světa v Praze, kdybyš si byl zdravý, a dostal si nominaci, tak bys jel? No, rozhodně. Tak no. je to něco, co se nemusí vůbec opakovat potom už v kariéře a neváhal bych. Když, když zdraví dovolí a, a bude zájem, tak mm. rozhodně bych chtěl.